Čau lidi, já vás vítám u mého nového videa. Pro ty z vás, co mě neznáte, tak mé jméno je Kapr. A lidičky, já jsem se rozhodl, že minule, jak jsme dělali geocaching, tak tam byla jedna keška rozbitá. Jednalo se přesně o tu kešku, která patřila mezi první mé objevené. A rozhodl jsem se, jelikož se mi nepodařilo skontaktovat s majitelem ohledně její údržby, že si tu kešku tak jako adoptuju. Ona ta keška jde adoptovat, ale prostě dneska to musí schválit právě ten, co ji zakládal. A jelikož se mi s panem daří spojit nebo s uživatelem, tak jsem se prostě rozhodl, že abyste nebyli ošizený vy začínající keškaři, který na tuhle kešku narazí, že je zničená, takže ji prostě obnovím a budu doufat, že ji nikdo nezničí. A pokud ano, tak tam právě nechám nějaký kontakt na sebe, abyste mi mohli napsat a já to mohl udržovat. Každopádně, babeta nachystaná, porazím na ní, protože na ní prostě pátek je nejlepší provoz po městě, ale mám si teďka takový menší trápeníčko. To trápeníčko spočívá v čelistech. Protože jsem si koupil čelisti a je to pravděpodobně nějaký šajze materiál, jelikož zastudena. Špica. Chytá na první našlápnutí, ale jakmile se to zahřeje, tak prostě to prokluzuje. A ne, neteče tam volej, netvoří se tam prach, není to osmykaný, fakt je to čistě o tom teple, takže nevím. Asi špatná směs. Takže do budoucna se pokusím domluvit s firmou Ferodo, jestli by mi pár těch kousků nenalepili a uděláme si do budoucna třeba i nějaký testík, pokud to teda vyjde. Každopádně se pohodlně usaďte a užívejte si tohleto video. Právě se nacházím v obchodním domě Aupar, kde jsem právě pořídil takovouhle krásnou krabičku pro založení vlastně té kešky, no založení vlastně obnovení té kešky. Už tam mám i lísteček, který upozorňuje veškerý vlastně mudly k tomu, aby to neničili, takže doufám, že to aspoň trochu pomůže. I když si myslím, že jsem docela naivní, protože vím, že to nepomůže. Další takovou věcí a trápením, tak prostě babeta. Ta svině prostě zatepla ty čelisti. Prostě to klouže, no, potvora. Takže doufám, že se to nějakým způsobem vyřeší, nebo že to prostě jenom o tomto správně pojezdit, aby to zabíralo, protože s takovouhle babetou nemůžu jet na sraz v Chlumětíně. No, budu to muset prostě ještě nějakým způsobem řádně pořešit. Každopádně mě ještě zbývá koupit nějaký notýsek nebo knížečku, do který by se uživatelé, vlastně lovci kešek, mohli zapisovat. Takže pokusím se tuhle potvoru nastartovat a někde se na tu knížečku. No, prostě zatepla ani kokos. A jakmile to řádně vychladne, tak je to dobrý. Lidi, tak tohle bych nevymyslel. Sotva vyjedu z garáží a taková průtrž mračen jako kráva, vole. Prostě takový lehcanec. Teď už je to dobrý, ale ještě před chvilkou to tady padalo takovým svižným tempem, že to pomalu i tenhle ten autobus přeřvalo. Takže já zkusím chvilku počkat, jestli se to trošku nezmírní, aspoň nějaký ten klidný poprchávací režim. Zatím to vypadá tak jakože prostě prší jako celkem dost. Což o to, já tady ještě klidně pojedu, mě to nevadí, ale z týhletý kamery to bude vadit. A i nemám momentálně kam schovat. No, možná do báglu, jo, před tím deštěm, což by možná i šlo. Jo, protože o nic jiného se mi nejedná. Mně se jedná prostě o to, abych nepoškodil vodou tuhle tu kameru, na kterou točím. Protože jinak já jsem nezastavitelný zvíře na té babetě. Já prostě jezdím, vole, v létě, v zimě, v teplu, vole, za deště. No já si tady zkusím ještě chvilku počkat, tak jestli se počasí aspoň na chvilku umoudří a porazíme dál. A když to je, tak prostě porazím dobu a tohle video dotočím třeba někdy v průběhu dalších dnů. Momentálně se nacházím ve futuru a jízda na obětě za deště je úplně v pohodě, když máte krásně nepromokavé oblečení jako já. A tak určité brzdy jako mám já, protože moje brzdy momentálně dělají takovýhle krásné podrážky. Pořádný špalky, protože za deště, jakmile tam nateče do těch bubnových brzd, tak to nebrzdí. Jakoby nestačilo, že to je neúčinný samou sobě. Já nevím, že tu směs prostě poslední dobou dělají, je to fakt hrozný čajze, takže budu muset oslovit Ferodo pro to, aby mi vyrobilo pár kousků. Po případě je navnadit na to, aby prostě začali dodávat
i nějakým webovým stránkám, protože tohle na tomhle jezdit chcete, já ne, já se nedám, prostě já na tomhle jezdit nebudu, prostě, poprosím to Ferodo. No, co se týče Baťušku, tak chvála Bohu do něj nenateklo, jo, můžu ukázat, jo, je to krásně suchý, to je super, takže o kamerku se bát nemusím. A půjdu tady do Futura dohledat pár posledních věcí právě pro dodělání ty geokečky. Protože nějaký deštíček mě nemůže zastavit. Protože jsem co? Protože jsem prostě kapr. Tak asi tak o půl hodinku později mám konečně nakoupíno do kešky. Pokusím se tuhletu potvoru nakrákat a zároveň se na ní zabít, protože nevěřím tomu, že ty brzdy byly schopný vytnout. No akorát to je jak když šlápnu do hovna, jo. Doma mi to šlo krásně zkuvákovat. Teď jeden déšť a je to v prdeli, vole. Co to zadní? To zadní to možná zachrání, jo. A ta přední, ta je špatná. No, tak to pak nebudu otálet, nastartuju to a pojedu uložit kešku na svoje místo. Přátelé, dnešním dnem je tato keška opět na svém místě s novým logbookem, psacíma potřebama, hezky na svém místě tam, kam patří. A ještě jsem tady zanechal vzkaz pro všechny mudly. Takže doufám, že to aspoň trochu odradí. Ale já vím, že ne. Přeji ti, milá keško, mnohem delší životnost, než jsi měla předtím. Každopádně, přátelé, to by bylo pro toto video všechno. Já vám velice děkuji, že jste se na ně podívali do konce. Pokud se vám líbilo, budu velice rád za lajčisko, komentářisko, popřípadě odběr mého kanálu, jestli ještě nemáte. Děkuji vám za pozornost a mějte se krásně. Pa, pa.